jsem Nikos a já vás zdravím u nového videa a dneska to je video z vlogu. Prostě máme tady vlog, první vlog, no a dneska, jak tady můžete poznat podle mého outfitu, je to vlog z hokeje. Dneska je 11.8. a AZ Havířov hraje svůj druhý přípravný zápas dneska proti Znojmu. Tady nahoře budete mít výsledek minulého přípravného zápasu, který jsem nevlogoval, a se hrál proti Šumperku, takže tady nahoře máte výsledek a tady budete mít střelce gólu, naši, kteří střelci z našeho týmu dali góly. No a dneska teda hrajeme se Znojmem a já teďka jdu za kámošem za Dankem domů na návštěvu. Budu tam chvilku a pak jdeme na autobus, jdeme 2 hodiny předem před rokem, protože omezený počet lístků, takže ať máme nějaký ten lísteček. No a takže já se teďka s váma loučím a až budu na cestě k Dankovi, k mému kámošovi, tak se vám ozvu, takže čau. Tak to počíme. Jsem tady dole ve vchodě, otevírám dveře a jdeme. Fuj. Vedro jak na savaně někde v Africe a já tady v dresu. Já mám v ruce totálně ledové pití, stojí mě celá ruka. A já si ho nebudu brát asi na hokej, protože nemám do čeho a takhle ho v ruce nechci, ale na cestu v autobuse. A tak si ho beru. Takže teďka jdu za Dankem, teda tam chvíli budu, pokecáme, zahrajeme něco na Xboxu. A pak nám v 15.23 jede autobus, momentálně je 14.42, za 3 minuty mám být u Danka, je to kousek, to snad stihnu. Takže tam budu u něho tak nějak půl hodiny, pak vyjdem na ten autobus, uvidíme, kolik dneska bude lidí, dneska už budou hrát i naše posily. Jinak tady nahoře budete mít naše posily, které AZ koupil, no a tady budete mít zase odchody, kteří hráči nám odešli z klubu. Takže to budete mít napsané, na začátku videa tam budete mít i napsané ten výsledek z toho utkání minulého. A já doufám, že mě teďka nevidět, protože svítí slunko a vůbec, já mám totálně špinavý telefon. Mám prostě zašpiněný, takže vůbec sebe nevidím. Takže hlavně vidíte. Pokud ne, tak se omlouvám, ale stejně za chvíli to vypnu. A ozvu se vám asi, až budu u Danka. Potom jak půjdeme na autobus, potom v autobuse a nějak ten vlog poskládáme potom. A snad to nebude moc dlouhé, snad to nebude moc krátké, pak nějaké záběry samozřejmě z hokeje. No a já už to teda ukončím. Uvidíme se u Danka, čau. Já jsem do výtahu. Vítejte u tutoriálu, jak vlézt do výtahu. A jsme ve výtahu, takže já teďka jdu Dankovi a ozvu se vám, až půjdeme na zastávku. Takže čau. Držu. Jdeme na autobus tady společně s panem Vávru. Pane Vávru, jak dneska očekáváte zápas? Jak dneska, očekáváte výsledek? Dneska 100% vyhrajem. Vsadím tak na 5-2. První slovo platí. Mm-hmm, takže dáváš 5-2. Já bych dneska dal tak 3-2 pro nás, protože to bude hodně těžký zápas. Mm-hmm. Sice máme tam už ty nové posily Adamský, ale furt Znojmo prostě nehraje špatně. No. A taky se budu dívat taky na Vítkovice samozřejmě. Takže 3-2 typuju, ty typuješ 5-2, no Vítkovice tam typuju 4-2 pro ně a nám už jede asi autobus. Takže v autobuse čau čau. Takže já jsem momentálně přijel ke stadionu a není tu fronta, jsme druzí ve frontě a teďka jdeme do Lidlu si něco koupit. Danek čeká ve frontě, pak se vystřídáme, je tady se mnou můj editor Tadeáš, ahoj. Jak dneska vidíš zápas se Znojmem? Danek typoval 5-2, já 4-2 a ty kolik? Myslím, že 4-2, doufám, že 4-2. Dneska chytá stezka. Dneska chytá stezka, no.
Ale prej, prej se pak vystřídá s nějakým juniorem, Haasem nebo jo, něco. Jo, Haasem, přesně. No, no. Hugo Haas, hej, Hugo Haas. Já si myslím, že to bude tak 3-1. Možná nám dají dva góly, bude to těsné, ale vyhráme. Ujde, ale nesmí hlavně být prodloužení, protože bych musel jít domů. To snad, snad nebude. Au, ty jsi bouchl. Super. Ten. Ne, ty jsi bouchl mě. Ne, ty jsi bouchl mě. Ne, ty jsi bouchl mě. Nebudu si to nahádat. No, tak nebudu, no dobře. Chtěla, ale nemůžu. Já ani. Tak, my teďka vlezeme do Lidlu, takže si dáváme náhubek jménem Rouška pro Teplouška. A až to budeme čekat frontu, tak se ti ozvu. Čau. Co mám dělat? Už máme lístky a znovu jdeme do Lidlu, protože... Ojojoj. K sebe vrah. Jdeme znovu do Lidlu, protože jsem si nekoupil pití. Koupil jsem si jenom jídlo, ale pití jsme si nekoupili. Já. Jdeme zase do Lidlu, jdeme si něco koupit a pak se vám zase ozvu. A ozvu se vám až na rozcvičce. Takže pa, pa. Prostě. Tak jsme prohráli. 4-3. To, že máme... Ne, ne, nemůžeme se vymlouvat na golmana, prostě jsme se tam pokakali. Pokakali. Jak chytat stezka, nevadí, takže já se s váma loučím u tohoto vlogu. Pokud se vám video líbilo, hejte like, odběr a čau.